vůbec celý dopoledne ani nic, to skoro nefouklo. Ukáž na stanici, jestli je. Jsem vyližil to, skoro bych měl skoro 19. Ještě před 20 neměl. Vůbec. Že jsem jes, No, no. Tady vlastně doba před čím jes, no tady to je poměrně tam se to napálí, si myslím. Musím doufám doufám, aby ta cín prostě nebyla opravdu nějak. Tak se to nabije pořádně, tyjo. Kejpem a kejp prorazí. Jak to, že to je kejpe až dát? Ještě, že mě už nikdo nevolá. Ale Dáši, ty budeš psát článek, když to všechno dokumentuje. Zvládneš to, viď? To mi Jak jsme zbývá. se tady s Drahošem dohodli, že budeš naše tisková mluvčí, až založíme odbory. Přestaň blikat, sakra. Náběh. Začíná být. Začíná být špatně. Co? Už to začíná být špatně. Tobě. Proč? Já nevím. Víš, že teďka na následující půl hodině záleží celý den. To pak celý den, možná celá sezóna. Co? Ty král. Hlavně ať to vydrží ta blesková aktivita. Ať... No já bych se nebál, člověče, tohle vypadá potenciálně. No ale hlavně ať ty blesky lítají takhle ven. Protože to mám šanci já nebudeš něco nafotit. Pak mi budete pomáhat ale sklízet spočívky. A ten šel... Já jsem hlavně čekal předtím nějakou super cenu, a ne tohle. Malinko zklamání. Připravte se a... Dobrý, jdu dělat panoramy. Taky. Tak mám pocit, že to možná překonává i Mandavu. Já bych řekl, že dost výrazným způsobem teda. Tak toho jsem v životě neviděla. Je na tom stejně. Já si to vůbec neužívám, ty já furt čumím do poťáku. Chce si to někdo zabrzdit, ale to tam ještě chvíli takhle vydrží. Hele, ale začíná se to zelenat pod tím. Natáčíte to někdo? Natáčí. To je kamera, tak jo, já se jinou Kdybyste nás někdo hledali, tak jsme uprostřed.
Ale myslím, že bys mohl potom setřít to okolo, jo. Vypustíme to. Přesně v té správné pozici. Tak to nebezpečíte moc. To je určitě, že je signál do tím táčku. Jsme to přijde rychle. Wow. Tyhle, teď to tady okolo nás začne žát. Ty ale čum na tohle. Myslíš ten spodek, jo? To je na ní, ne? Já bude solně, jo? Můžeš tam udělat pozice. Tady to nejde v tomhle tomu. Jedině zkusíme, to jsme museli na ten radar, to je složitý. Když zhruba jsou Jindříků radec, tak jsou tady, no, to stejně nedají. Ten spodek. Oni jsou tadyhle někde. No. Tak ty budou mít skoro to samé, co my No. nakonec. Jak jsme se bavili o tom Top Gearu, tak jsem tam koukal, oni tam právě ty blázni jeli s nějakým autem někam v Německu, do nějaký elektrárny. A zkoušeli, jestli auto je konstruovaný na úder blesku. Jsem prostě stál normálně mezi nějakýma těma trapačkama, oni do něj pustili prostě normálně blesky. A dobrý, jo? V pohodě, takhle tam seděl a jsem tam jiskřilo mu po střeše, viď. Nastartoval. Ale ten moment, takových 20 metrů to bylo, ne? Za sekundu. No to jo, to určitě. Jde tam. To je masakr. A furt máme signál, tak to nemůže být tak zlý. A to pustím do animace, jo, ještě takhle. Krát. Ale kdyby jsme byli doma, tak fakt nic. Ostrouváme strašně, asi. Jo, my jsme tadyhle, no, my jsme neměli vůbec nic. Tak já si myslím, že dobrý. Jo, ale tak to nejhorší už máme za sebou. Ale zase v rámci možností máme to top. Asi jo. Já myslím, že jo, 8 hodin, to je ještě dobrý. Když to přijde a pojedeme asi. Natáčíš to, jo? Jo? No. Ale už ta kvalita nebude nic moc. To bude katastrofální. Ale tak pak je jedna cesta tam teda. A nebo se vrátit prostě nějakým způsobem, ne? Do toho, jak jsme... Jo, přes ten... No ne, já bych ještě zkusil do toho týna prostě. No. Jak jsme koukali na ten Otázka, jestli to nebude tadyhle další čtyři, to zkusíme, to jsou, co to bylo podle mě možná lepší, jak se to rozbilo.